Dobrý den, dámy a pánové, vítejte do dalšího krátkého informačního videa. Dneska opět jenom zvukově, protože jsem si opět nechal v Praze svoji videokameru. Nicméně já si myslím, že týden nebo tři bez mého obličeje každopádně dokážete přežít. Nicméně v tomhle videu jenom krátce o tom, co budeme v následujícím týdnu, co nás bude čekat. Bude nás čekat jeden díl Game Dev Tycoon, ten uvidíte dneska konkrétně, jeden díl Crusader Kings a jeden díl, co jsem to tam ještě nahrával, respektive teďka budu nahrávat, Sword of the Stars, The Pit, čili 1-1-1, budete to mít takové poměrně různorodé. Nicméně ještě než bych tohle video utnul, chtěl bych vás tak nějak trošku navnadit na další speciální, respektive další novinku, další věc, která se na mém kanále odehraje, bude to samozřejmě tajemství, čili se můžete těšit, nicméně si myslím, že některé z vás to určitě potěší, že se zejména ty, kdo jste na mém kanále trošku déle a třeba i vy novější, co jste tady nedávno dokážete ocenit to, co se pro vás nicméně chystá. Tím to není tutovka, nicméně myslím si, že to bude dobré, čili na to se můžete těšit, i když nevíte na co. A další věc, nastává mě pomalu opět zase ve škole zkouškové období, což znamená jednu věc, i když jsem v poslední, i v podstatě to asi neznamená moc nic, víte, že v podstatě můj jakoby režim nahrávání je zhruba 3 videa přes týden, pondělí, středa, pátek ideálně, teďka pátek jsem vynechal, protože jsem trošku idiot, měl jsem docela dost práce, nicméně by se asi nemělo nic měnit, takže v podstatě nevím, co vám říkám, každopádně bych to chtěl udržet na těch 3 videích přes pracovní týden a pak třeba něco o víkendu, pokud by se něco namanulo. A to je asi všechno, nicméně pokud bude takový náhlý výpadek videí, tak to bude samozřejmě způsobené tím, že jsem školou tak vytížený, že v podstatě nemám čas na to nic dělat. Nicméně by to být nemělo, mám tu školu, ty zkoušky rozvržené tak, abych měl nějaký čas na to nahrávat, čili bych vás nechtěl, čili se pokusím samozřejmě vás jakoby nešidit na tomhle. Protože samozřejmě měl jsem teďka v poslední době, nevím, předtím o pár měsíci video s dlouhou pauzu a vy jste zůstali věrní a já samozřejmě si to velice cením, čili už bych vás nerad nechal na suchu tak dlouho, jako jsem vás nechal, protože tam byla pauza bez videa snad 2 měsíce, což se samozřejmě docela nepřípustné. Nicméně, jak jsem říkal, Sword of the Stars, Game Dev Tycoon a Crusader Kings, ne, v tomhle pořadí, pondělí, středa, pátek, o víkendu bude něco a samozřejmě takové to speciální. Čili dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, za vaši trpělivost, za všechno, co mi přinášíte. Dámy a pánové, děkuji za pozornost a mějte se. We'll be right back.